Myslíte, že tato hra není aktuální? Ale jděte. Nedávno se na pulty obchodu dostala rozšířená verze Zaklínače. Ale zpátky ke hře původní. Zaklínač je vynikající RPG od polského studia CD Projekt. Žijete se do role známého Zaklínače Geralta, přezdívaného též jako Bílého vlka. Příběh volně navazuje na stejnojmenný román a je hlavním tahounem celé hry. Po přepadení vaší domovské tvrzi a krádeži vzácných mutagenů se vydáváte po stopách organizace, která za přepadením stojí. Dostanete se do královského města Vizimy a zde vaše dobrodružství začíná. Ve hře máte neustále možnost volby a je na vás, na jakou stranu se připojíte, komu kdy pomůžete, ale musíte počítat také s tím, že každé vaše rozhodnutí ponese následky a věřte, že to poznáte. Vaše rozhodnutí se vám budou připomínat rovněž pomocí kreslených slideshow. Hra jde jinak pomocí kapitol stále kupředu a hlavní příběh ani ovlivnit nelze. A nečekejte nějakou velikou volnost, kdy si budete běhat po celém světě. Pohyb máte povolen pouze vždy po určité lokaci a navíc Geralt nedokáže přeskočit plot ani plavat. Milovníci šermu si také určitě přijdou na své. Geralt se mečem opravdu ohánět umí a jeho schopnosti samozřejmě lze vylepšovat za pomoci výbojového stromu. Ty získáváte body, které rozdělujete do různých vylepšení. Zaklínač je hra, kterou prostě žijete. Musíte se do příběhu dostat a fanoušci knihy si jistě přijdou na své. Vedle seriálu, který se vážně nepovedl, je hra prvním pořádným pokračováním ve světě Zaklínače.